Ve středu 12. listopadu 2014 bylo k vidění v prostorách Nového divadla v Plzni netradiční představení. Po dopoledním programu pro žáky základních a středních škol cvičně vyboukla divadelní pyrotechnika. V důsledku toho začaly hořet kulisy a hořící fragmenty poranily účinkující i diváky v předních řadách hlediště. Cvičení začalo v 10 hodin, kdy zaznamenala elektrická požární signalizace požár a došlo kromě povolání jednotek hasičů i k aktivaci návazných požárně bezpečnostních zařízení. Spustila se protipožární opona, předtlakové odvětrávání a otevřely se evakuační východy. Krajské operační středisko vyhlásilo poplach příslušným jednotkám a předalo zprávu dalším zainteresovaným složkám. Z plzeňské stanice Košutka Střed a zbrojnice ze Skvrňan vyjelo celkem 5 cisteren, 2 kusy výškové techniky, speciální vysokotlaké hasicí zařízení Kobra a autobus. Hasiči z budovy zachránili 30 zraněných osob, včetně jedné i mobilní. Zdravotní záchranná služba je ošetřila a odvezla do nemocnice. Převážně se jednalo o popáleniny a nadýchání z plodin hoření. Celkem bylo evakuováno na 400 studentů, včetně pedagogů a příslušníků hasičského záchranného sboru, kteří simulovali zraněné diváky a personál divadla. Všichni byli o akci předem řádně informováni. Hlavními úkoly cvičení bylo procvičení taktických postupů a spolupráce jednotlivých složek integrovaného záchranného systému při zásahu ve vnitřních prostorách Nového divadla, ověření zpracované dokumentace zdolávání požáru, nácvik provedení průzkumu a zásahu a nácvik evakuačních postupů při požáru během představení se zaměstnanci divadla. Cvičení procvičilo organizaci evakuovaných osob a identifikaci zraněných, jejich ošetření a transport. Rovněž ověřilo traumaplán fakultní nemocnice Plzeň a záchranné zdravotnické služby plzeňského kraje. Děkuji, já vás mě teda znám, já vás děkuji. A čím skoro se vrátím, jo? Děkuji.